Dobrý den nebo dobrý večer. Já vás vítám u naší další společné meditace, kterou bych chtěla zaměřit právě na proběhlou změnu času. Změna času velmi ovlivňuje jak naši psychickou stránku, tak i tu fyzickou. Mnohdy se cítíme unavený, přešlý, nic se nám nechce, přijdem si tak jako kapku mimo ten čas, kdy se nám chce spát už daleko dřív, venku je tma a ta únava na nás padá úplně tak jakože teplá deka a chtěli bychom spát. A proto bych chtěla tuhletu meditaci právě zaměřit tady na tenhle ten čas, aby jsme se naučili napojit na to svoje tělo, právě na to, co potřebujeme a na to, co opravdu cítíme jako důležitý. Protože mnohdy pracujeme ještě v noci, dáme si ještě několik kafí, aby jsme to dokázali zvládnout, ale bylo by potřeba si dát ten čas a prostor pro to svoje tělo, pro to nacítit se na ty potřeby, na to, co ono právě teďka potřebuje. Protože díky tomu cítíme potom daleko větší energii, když jdeme s těma vlnama toho těla, to, co teďka potřebuje, než když jdeme proti ním, že bojujem, ne, já to zvládnu, ještě večer prostě zvládnu napsat těch x textů na počítači, ještě večer zvládnu spoustu, já to dám, tak mnohdy úplně tyhle ty věci nebo tenhle ten přístup, který se nám zdá v tu okamžitou chvíli efektivní, tak dlouhodobě efektivní vůbec není a ani nepodává takový výkony a takovou kvalitu, kterou potřebujeme. A samozřejmě, kterou máme ve chvílích, kdy jsme nabití tou energií, kdy děláme něco, co nás baví, kdy se cítíme zdravě, kdy se cítíme úplně v pohodě. Tak. A já bych chtěla, aby jsme teda si společně teďka právě zavřeli oči. Zaměřili svoji pozornost na naše tělo, jak se právě teďka cítí, jestli to, jak sedíme nebo ležíme. Jestli se v téhle poloze cítí dobře, můžeme se zahýbat rameny, hlavou, uvědomit si tu polohu, jestli potřebujeme, tak ji můžeme nějak změnit. A přesuneme svoji pozornost na svůj dech, na nádech, nose a výdech ústy. Veškerá naše pozornost směřuje na nádech a výdech. S každým výdechem si dovolujeme odcházet z těla všechno to, co nepotřebujeme. Všechny ty negativní pocity, všechno tu únavu a stresy, všechno to, co máme představu, že musíme, to, co jsme nestihli, to, co bychom měli, jaký bychom měli být. Každým nádechem přijímáme energii, která přichází právě do našeho těla. Tu svobodu, radost, naplnění, zdraví. Můžeme si položit ruku na srdce a vnímat i to, jak se při každém nádechu hrudník zvedá a s každým výdechem uvolňujeme z těla a tak klesá. Uvolňujeme všechno to, co chceme pustit, to, co nás tíží. Dovolíme si, aby to šlo z nás ven. S každým výdechem si dovolím pouštět a s každým nádechem si dovolím přijímat nový život. Novou energii do svého těla. S výdechem pouštím ty stresy, pouštím všechno to, co mi nevyhovuje, všechny ty vzorce, které je třeba rozmělnit.
Nabírám si život, nabírám si energii, nabírám si svobodu a pouštím nesvobodu, pocity, že musím. Nadechuju si radost a lásku, zdraví. Vydechuju poslední zbytky toho, co mi ještě zbylo z toho, co už má odejít. Teď se ještě společně třikrát nadechneme a vydechneme. Velmi hluboká. Hluboce vydechneme. Teď si dovolte ponořit hluboko, hluboko do svého těla. Zaměřte tu pozornost na svoje tělo, na to, jak se vevnitř cítíte v tom svém těle. Dovolte si dát pár okamžiků, abyste zacítili celé svoje tělo, abyste cítili, jak v něm teče krev, jak pumpuje tep, jak bije vaše srdce, jak se nadechujete a vydechujete. Teď si položte jednu jedinou otázku. Jak se teď ve svém těle mám? Jak se teď cítím. A dejte si prostor sami pro sebe. Dotknout se a zacítit střed a svoje srdce. Propojit je s hlavou. Zároveň pánví. A rozproudit energii v celém svém těle. Můžete si i natáhnout nohy, abyste cítili tu energii, která prostupuje vaším tělem. Zacítili ten svůj střed. Dali si prostor na to, tu odpověď, jak se teď cítím ve svém těle. Si položte otázku. Moje drahé tělo, co by si ode mě potřebovalo? Co teď právě potřebuješ? Aby se cítilo skvěle a zdravě. Aby si cítilo dostatek energie. Zase si dejte prostor. Odpověď na vaši otázku. Dostanete. Můžete se pevně opřít o kolena. Zase se nadechnout a vydechnout. Společně třikrát. Pomaličku se otevřít oči. A dostali jste informaci od svého těla, co od vás potřebuje, aby se cítilo zdravě a plné energie, tak to je právě to, co teďka víte,
co byste měli udělat. A i kdyby to bylo prostě jít spát, odpočinout si nebo číst knížku, tak práce opravdu neuteče. A když si v tom velkém komplexu svého života uvědomíte, jak vaše tělo pro vás fungovalo, co díky němu všechno zvládáte a jak je naprosto báječný a úžasný, jak díky němu, co všechno můžete prožívat, co všechno se vám daří dělat, co zažíváte, co můžete opravdu dělat třeba, co jiným se nedaří, že jste zdraví, tak si dovolte dneska odměnit svoje tělo. Splňte mu jeho přání. A zároveň si dopřejte třeba krásnou koupel, vyživující. Dovolte si smýt všechno ze svého těla, všechny ty pocity a tu únavu, nebo to zatížení za celý den. A dovolte si dát ten prostor svýmu tělu. A naučte se mu naslouchat. Protože věřte, že potom budete mít daleko více energie a budete zvládat i více věcí. Budou vám připadat daleko snazší, možná i radostnější, budou vás bavit i věci, které předtím byly fakt jako oprus. Ale dejte prostor svýmu tělu, pečujte o něj, protože to je prostě chrám našeho života. A já se budu zase těšit na další meditaci.